To je Donbass Legion jak piča, fakt. Donbass Legion. To je kde RTOčko? Vaše? Cože? Vaše RTOčko. RTOčko? Ano. To je RTOčko. Radista. Jo, tady. Tam to... Dokud se neodpojí někdo, tak budu dělat. New York. Je trochu ostrý. Může tady na náš šlapý borci, se někdo odvážný, jede se na tom celkem pěkně. Prosím se ještě dovnitř a... Pičo, dobrý. Ještě bude další auto. Najednou, že je to štrkal, víš, že si se chce držet na mě. Máme jiné auto. Máme jiné, aaa. Nebo ať děláš cokoliv, neprdí si prostě. Jak jsem s tom Humvery. Nastupujte už. Jo, ok. Ty vole, jaký hlavně? To je ten Hammer, ty vole, do píči. Cítím se jak v Afganistane, ty. Je to ono. Ok, všichni nalevo dál. Někomu tu pípaný, čo? Jo, já mám tiež procesorovku, já jsem si včera nastavil ony. Aha, full auto? Já nemám full auto. Vypnout full auto. Ano. Ale nevím, ako to má nastaviť naspäť. Já jsem si ho dneska zapoval, prostě jsem si Ty říkal, pičo, já jsem chtěl. A já? No, mě se zase zatočit a pak. Bylo úplně jasný, že závod z toho je úplně... Ale na druhou stranu nemal by som zábery na ten Humvee, keby som na ňom. Aspoň tvoji diváci neuvidějí, že jdeš na Vole. napuštěný foudě. Ale hento auto je tiež ty to kokot. boli rychlejší jak Humvee, aj tak. Bože, ten Humvee, to je... A tam sedí, jak to Jak sa tie dvere úplne otvárajú do piče. To nejeba. Ok, Fury, za mnou do toho kopca, ok? Vľava. Za mnou, sem! Zarovnajte to. Všetci. Doprava, takto. Sem nahoru? Áno, zarovnáme to takto. Nejakých 20 metrov. Za mnou. Jo. Dobre. Si to ťahajte s tým stromom, ok? Predu. Ok, pušujeme dopredu paralelne s cestou na pravej strane cesty. No! Ok. Holy shit! Mapu mám. Je to tiež cool, že ty si to ne... Prosím. Please. No. Stop. No jak?
Jaké homo sa to prisralo do turety? Otvrďte. Zbrán si zober. No, vylež ty vole. Budeš ten kver? OK. Protlačíme to tam OK. sílou a dostaneme se na tu devítku a zastat se na devítku. OK. Máme 2 mediky na docela dost lidí. Máme tiež ešte toho jedno. Tohle by nám mohlo pomoct tam dostat. OK. Tak ja to poviem hlavnému a ideme teda tam na ekvizici. OK, náš průzkum, mrtky sú v kontakte, průzkum mi tam ide pomôcť hora, my im pôjdeme pomôcť takto z dola, takže musíme ísť. Áno. My ideme tam, no po ceste dostaneš maximálne také ambush, takže musíme ísť lesom a za nami pôjde 1-0 Charlie. Jako ve Vietnamu. Já jsem tady mezi tím všechny pořezal nožem, tady. Takže, Jdeme do kopce? áno. Taliban napravo od nás, OK? Tak sa dosekli do lesa a skúsi to brániť. Hele, jdem se zvedáme se, jo. Zatkými, když tak budeme na telefonu. Aha. Doplňuji na to tady kvůli pokoji a pak nás doplňuji. Jasný, pracujem na tom. Napravo stranu odo mňa rovnica, OK? Rovnicu správte takto. To je naše. Naše! Jo, ty. Dívej. Běž. Kontakt, pravá strana! Piče. Kompre, vedel by si ísť pre Láďu? Láďo, buď ready, ok, ja sa dotknem a pôjdeme spolu, hej? Poď. OK. Furi. Ha? Však je tam mach. Naši tam zomierajú a my že... No tak to neviem. No ja viem, sanitky. Matky piči, kurva, do piče. Oh. Kompre ryb. Máme hromadu vody a já jsem takhle nepočítám. Ale já jsem měl hromadu vody, ale to jsem si dal 2, tady jsem si dal 2. Já vím, já jsem nevěděl, že máme vodu. On potom ešte jednu dal inému medikovi. Proste málo.
Tam je náš. Čo máme obsadiť? Hrben? OK. Dobre, obsaďte ten hreben, ktorý je naľavo. Všetci choďte doľava. Doľava, tam sa zapichneme a bránime. Fast, double time. Všetci doľava a kryte. Marcel, můžeš! Ale sem nám přijede auto, mělo by mít medic vody, Aha, tak tam pak třeba vyšleš 2 borce, jasné. ať nám stáhnou sem nahoru, jo? Áno, Velitel roty nám to dá vědět. Ty máš teda lidi teď kde? predo mnou, tu sú. Jasný, no tak to musíme to posílit. OK, My posílíme tu stranu, která je tu. OK. Furi. Pošli ľudí, tuto nech kryjeme, OK? Tento predok. Tady pod náma je 300, ale to je tak, lebo 11. je křižovatka. Teoreticky by tam mohlo auto dojet. Naše, áno. Jo. Áno. Nechaj mi tu. Cracker! Príde tu medické auto, OK? Na tú cestu, ktorá je na spodu. Potom pôjdeme prevody, OK? Potom. Ok, potom tam pôjdem. Áno, keď tam príde to auto. Zatiaľ si lahneme asi tam, kde predtým, ty vole. Pár lidí nám hlídá takhle, jako vykouká si záda, pár lidí máme tam a zbytek je záloha. OK, to je cool. Vašek s Jakobem asi. To je cool. Jo, ne. Vašek sype, jo? No nič. Takže na budúce nočko, termál, auto, ďalej. Auto s termálom. Ne, Uliban! No. Volá ťa niekto. Na vysielačka. Jo? No, tak máš piči vysielačku. Jo, áno? Aha. U mňa sa to stalo, ale ja som múdry a kúpil som väčšiu baterku. A máme ešte druhú náhradnú u seba. Jo. Ale dám ti ju? To je otázka.